Everybody and welcome to our English lesson. Dneska si pustíme příběh, kde se Spikeovi něco přihodí, ale nebojte, všechno dobře dopadne. A naučíme se říkat otázku se slovíčkem can, jestli můžu nebo umím. Přímo se zaměříme na otázku can you see, vidíš, třeba can you see a book, vidíš knížku, can you see a book, yes, I can. Can you see a glue? Vidíš lepidlo? Can you see a glue? Yes, I can. Can you see a dog? No, I can't. Ne, nevidím. So take your books and let's start. We are on page 50 and there is a story a tam je příběh, který se jmenuje Thank you, Ruby. Děkuji, Ruby. My se díky příběhu naučíme porozumět několika větám. Pustíme si ho nejprve obrázek po obrázku a pak si ho pustíme celý pěkně dohromady. Tak první obrázek. Classbook. Listening 25. Listen to the story. Thank you, Ruby. Tak, myšky si hrají na umyvadle. Spike se trošku schoval za kačenku a volá na Ruby. Ruby, Ruby, can you see me? Can you see me? Když bych to chtěla přeložit slovo od slova, tak je to můžeš mě vidět? Ale my Češi neříkáme můžeš mě vidět. My řekneme normálně vidíš mě? Can you see me? Opakujte po mně. Can you see me? Can you see me? A Ruby ho nevidí, říká, no, Spike. Where are you? Ne, Spike, kde jsi? Where are you? Opakujte po mně. Where are you? Where are you? Picture two. Here I am. Whoops! Na obrázku číslo dvě na ní Spike zamává a říká Here I am, tady jsem. A jak na ní tak mává, ztratí balanc, ztratí rovnováhu a spadne i s kačenkou dolů do toho dřezu, do toho umyvadla. Picture three. Are you okay? Yes! Myška Ruby na něj volá Are you okay? Jsi OK? Jsi v pořádku? Are you OK? Opakujte po mně. Are you OK? Are you OK? Spike se sice trošku natloukl, ale nic se mu nestalo, takže odpoví, že yes. Picture 4. Can you climb up? No, I can't. Myška se ho ptá. Can you climb up? Můžeš vylézt? Myšák Spike to zkouší, ale smeká se mu to, takže odpovídá no, I can't. Climb je tedy lézt někam, šplhat. Can you climb up? Můžeš vylézt, můžeš vyšplhat. Can you climb up? Can you climb up? A on no, I can't, ne, nemůže. Picture 5. Oh, okay. Wait a minute. Tak myšku Ruby něco napadne a řekne Wait a minute. Počkej minutku. Počkej chvilku. Wait a minute. Wait a minute. No a napadne jí, že vlastně když napustí vodu do umyvadla, tak ta kačenka nafukovací nebo ta gumová kačenka vlastně na tom vždycky plave na hladině. Takže když na ní myšák vyskočí, tak vlastně postupně vystoupá až nahoru a bude zachráněn. A taky, že tak se to stalo. Picture 6. Thank you, Ruby. You're welcome.
Správně jí myšák poděkuje thank you, Ruby. A když vám někdo v angličtině poděkuje, tak se sluší mu za to říct není zač. A to se řekne you're welcome. Opakujte, you're welcome. You're welcome. Tak, cože jsme slyšeli všechno za větičky a... Za větičky, ne za fráze. Tak, slyšeli jsme can you see me? Vidíš mě? Can you see me? Slyšeli jsme here I am, tady jsem. Here I am. Slyšeli jsme are you okay? Jsi v pořádku? Are you okay? Can you climb up? Můžeš vylézt? Can you climb up? Slyšeli jsme wait a minute. Počkej minutku. Wait a minute. A slyšeli jsme, co se řekne, když vám někdo poděkuje, jak se řekne není zač. You're welcome. You're welcome. Tak teď ještě jednou celý příběh, ale už bez mého povídání a bez mého zastavování. Open your activity book page 47 a my si tady procvičíme tu otázku can you see a, což znamená vidíš nějakou nebo nějaký, když se chci zeptat vidíš kačenku, can you see a duck, když se chci zeptat vidíš svíčku, can you see a candle, tak ještě jednou říkáme spolu, can you see a duck. Can you see a duck? Říkáme spolu otázku, vidíš svíčku. Can you see a candle? Tady to má být dort. Dort se řekne cake. Zkus říct nahlas, vidíš dort? Can you see a cake? Řekni nahlas, vidíš auto? Can you see a car? This is a book, so say the question. Can you see a book? This is a pen. Say the question, řekni otázku. Can you see a pen? This is a toothbrush. Can you see a toothbrush? This is a drum. Can you see a drum? This is a hairbrush. Can you see a hairbrush? This is a balloon. Can you see a balloon? Tak to jsme si 10krát řekli otázku can you see, vidíš? A vy teď máte za úkol tady na tom obrázku tyto předměty najít. Pokud je tam najdete a vidíte je, uděláte k tomu předmětu fajfku. Takže co se týče té duck, té kačenky, tak ta je třeba tady na tom svetýrku. Takže uděláme fajfku, že tam je, že we can see a duck, že vidíme kachinku. Ale co se týče candle, tak ať hledáme, jak hledáme, nikde tam není, proto se tady udělá křížek. Tak, teď si mě pauzněte a zkuste to všechno dohledat a pak si se mnou zkontrolujte
Společná kontrola. Ještě jednou řekneme otázku Can you see a cake? Vidíš dort? Řekneme to teď. Can you see a cake? Ať se dívám, jak se dívám, já nikde cake nevidím, takže udělám cross, neboli křížek, protože ho nevidím. Společně otázku teď. Can you see a car? Ano, the car is here. Já ho takhle trošku vybarvím. Car is here, takže yes, I can see a car. Ano, já vidím auto. Spolu otázku teď. Can you see a book? Yes, I can see a book. Udělám fajfku. Spolu otázku teď. Can you see a pen? Yes, I can see a pen. It's here. So uděláme fajfku. Společně otázku. Can you see a toothbrush? Yes. There is a toothbrush. Tady je toothbrush. Další otázka. Can you see a drum? Ať se dívám, jak se dívám. I can't see any drum. So make a cross, uděláme křížek. Další otázka. Spolu. Can you see a hairbrush? Yes. I can see a hairbrush. It's over there. Je tamhle. Takže uděláme fajfku. A poslední otázka spolu teď. Can you see a balloon? A já ať se dívám, jak se dívám, já balón nikde nevidím. I can't see any balloon. Takže udělám křížek. That's it. Have a nice time. Bye bye.